Charlie, sedni. Sedni, Charlieku. Sedni hezky. Sedni. Sedni. Tak je hodnej. Dobrý den, přátelé. Je 20. dubna 2023. A jen jsem vám tady chtěl ukázat, jak jsem zimoval banánovníky NCT Ventricosum Maurelii. Jeden byl zimovaný z květináči, jakoby že byl nechaný v té vegetaci, takže sice jako zimu přežil, ale vidíte jen takový drobný lísky. A druhý jsem schválně zkusil zimovat na sucho. Jo, teď jsem ho akorát právě zasadil do hlíny, prolil. Jo, a vidíte už, jaký krásný list začíná vytahovat. Samozřejmě tenhle ten ještě vítr rozbíjí a slunce spálí. Jako jo. Ale že prostě to byl takový test, jestli je lepší ty banánovník prostě zimovat prakticky v té vegetaci, nechat je růst jakoby, anebo jako na sucho. Podle mýho zdání je lepší je teda zimovat na sucho. Byl to test, který jak vydrží, vydrželi oba teda, ale na sucho vám prakticky nezabere žádný místo, protože vlastně ho položíte jenom na nějakou polystyrenovou destičku, dáte ho do bezmrazné místnosti, já ho mám teda v takové dílnice a tam je od 15 stupňů do těch 21, jo, takže přezimoval úplně krásně a včera jsem ho vlastně zasypal hlínou, prolil a vidíte, že hned začíná vytahovat list. Takže skrze místo je určitě lepší je nechat zimovat na sucho. Jinak přezimovali teda oba dva. No a tady máme ještě připravený Musaba Sájo, taky zimovaná na sucho, takže teď prostě přidám hlínu, proleju a už vlastně nechám nastartovat, dám je do toho tady mini skleničku, než půjdou prakticky do země. Tady je Musa Sikimensis Red Tiger, vidíte, taky zimovaný na sucho, zasypaný práškem šampion, kvůli plísni, takže teď ho zasypu hlínou, proleju. A než prostě půjdou do země, tak oni už si trošku nastartujou a budou připraveni, aby nám dělali přes sezónu radost. Takže dle mýho zdání, dle mýho testu, prostě si myslím, že je lepší ty banánovníky zimovat takhle asi na sucho. Jako. Jo, tady ještě nějaký ty trachycharpusky, které jsou připraveny, které teda půjdou do země. Tenhle ten je od rodičů, ten někde dostali taky nějakým prezentu, ale byl daleko menší, takže ten bych chtěl dát do země, vedle tam toho rostlejšího a tamhle je poslaná ta trojka. Tak ten by měli taky do země. Jo, takže uvidíme, jak se jim bude dařit. Jo. Tak jo, přátelé, to jsem chtěl jenom ohledně těch banánovníčků. Takže Musa Sikimensis Red Tiger, Musa Basájo, NCT Ventricosum Aurelii. Test byl zimování na sucho a zimování vlastně nechané v té vegetaci. Takže dle mého zdání je lepší zimování skutečně asi na sucho. I kvůli místu je to 100% lepší. Tak jo, tímto zdravím všechny palmiáře, zdravím všechny palmiářky, zdravím všechny milovníky exotických rostlin a zatím ahoj!